vítám vás u dnešního videa. Bohužel to musím točit podruhý, protože jsem zjistila, že jsem natáčela celou dobu, takže se mikrofon ozýval jak blázen. Dneska budeme mluvit o testu, uděláme si spolu takový test o tom, jak vlastně... Že se vybíráme krmení podle typu zátěže. Omlouvám se předem za kvalitu, bohužel točím z webkamery. Samozřejmě ta kvalita by mohla být lepší, ale není, protože můj počítač to prostě nestíhá. Mám starší počítač, kameru nic moc, ale stačí mi to. Takže momentálně jsem se vzala sluchátka, předtím jsem měla čepičku, ale čepičku už mít nebudu, protože ta čepička vypadala dost divně. To za prvý a za druhý, když jsem se podívala na sebe s tou čepičkou, tak jsem se rozhodla, že si raději sundám. Momentálně jsem se nechala teda sluchátka, jde teda o to, abych vás slyšela, aby se v sluchátkách neozývalo nic moc jiného. Samozřejmě se omlouvám, ale moje dcera tady kouká na pohádku, takže bez toho se ho neobejdem. A dneska si teda probereme 4 typy zátěže, podle kterých krmíme naše koně, protože spousta lidí se strašně rádi pletou, jak se koně vlastně krmí. A spousta lidí dávají střední zátěž o koně, který je nepotřebuje, a taky samozřejmě o koně, který jsou na záchovné dávce, a kterou taky nepotřebují. Takže první téma je záchovná dávka. Vzala jsem si tady 4 typy koníků. Začneme tady tím prvním, dala jsem si Slejka. Každý koník představuje jeden typ záchovné dávky. Za prvý budete potřebovat papír, za druhý budete potřebovat tušku a budete si psát, který koníci můžou patřit právě do té vaší skupiny. Podle toho pak můžete zjistit, který typ zátěže tomu koni dáváte z toho důvodu, že si vybíráte to krmivo. Takže vy si vyberete krmivo podle tady toho typu. První je záchovná dávka. Do záchovné dávky patří většinou rekreační koně. Patří tam koně, který odpočívají na pastvinách. Jsou tam koně, kteří jsou snadno krmitelní, jsou prostě časově nenároční na krmení. Jsou tam koně, kteří se zotavují po nějaké rekonvalescenci nebo po něčem. Jsou tam koně, kteří teprve rostou a jsou mladí, patří mezi ně i hříbata a tady ty koníci. Patří mezi ně i poníci, kteří jsou mladí, jsou dětský, jsou jezdecký a nejezdějí prostě tolik hodin denně, jezdějí prostě méně. Jsou tady i poníci a koně, kteří se používají pro tah a výcvik po dobu 1 hodiny 4x týdně, takže většinou tam patří prostě poníci, prostě, který jsou fakt snadno krmitelní, který 4x týdně dělají práci na 1 hodinu. Jsou tady poníci, který jsou hobby, taky pro polo, a jsou tady i koně na odpočinku mimo sezónu. Takže na to si taky dávejte pozor, nemůžete furt dávat stejný typ krmiva prostě jednomu koni, který jednu sezónu nic nedělá. To je zbytečný plýtvání, nejenom energií v tom obsaženém krmivu, ale taky to je zbytečný pro toho koníka mu tady to dávat, protože na těch koních se docela dost podepisuje psychika a kolikrát pak změníte tomu koni úplně povahu jenom tím, jak ho krmíte. Takže tady na záchovné dávce je důležitý, aby měli 80% píce. Píce, co to znamená? To znamená, že dáváte trávu a seno a 20% koncentrátu. Co to znamená koncentráty? To jsou nějaký udržovací směsi, jsou to granule s vysokým obsahem vlákniny, patří do toho i olej, patří do toho vojtěžka, patří do toho řepňák, patří do toho pivovarky, patří do toho probiotika. V tady té zátěži se většinou pohybují i rekreační koně. Potom tady máme další zátěž, lehká zátěž. V lehké zátěži potřebujeme 70% píce a 30% koncentrátu. Takže tady se ty koncentráty už zvýšily samozřejmě a mezi tady ty koně patří koně, které jsou v důchodu a vyžadují víc kalorií, takže ty koníci už jsou starší a potřebují 10% navíc koncentrátů v hodnotě kalorií, protože už nedokážou udržet tu svoji imunitu tak dobře jako dřív, když byli ještě mladí. Mladé máš v středním věku. Patří mezi ně i aktivní dětský poníci,
který jsou v klubu. Mezi ně patří normální dospělý jezdecký kůň, který je klubový, takže mezi klubové koně a poníky patří lehká zátěž také. Patří mezi ně i pokročilý drezurní kůň, myslím si, že do nějakého stupně střední kategorie výcviku v úrovni drezury. Mezi ně taky patří koně a poníci, který vyžadují lepší kondici. Pak jsou tady začátečnický koně na přehlídku, na skoky, na drezuru, nebo začátečnický military koně. Mezi ně patří i drezurní koně, které jsou teprve v přípravě, pak jsou tady koně, které jsou pro endoranci, které mají chodit nějakých 32 km, což znamená 30 km, když vám kůň ujede jenom na seně, kde je nepotřeba absolutně nic a nějaký dva kiláčky už jsou trošku navíc, takže nějakých 32 km, když ten kůň moc není zvyklý, když to normálně nejezdí, ale připravuje se na to, tak už rozhodně se tady zvyšuje ta zátěž, takže o to víc těch koncentrátů bude potřeba. Mezi ně taky patří tažní koně a poníci, protože tažní koně už jsou vyšlechtěný tak, že jsou prostě na to stavěný. A poníci prostě sem patří nejenom z toho důvodu, že jezděj, ale většinou poníci se nedávají už do vyššího stupně zátěže. Jo, lehká zátěž je ještě určená pro poníky, ale pro nějaký jiný koně už ani moc jako ne, spíš kdyby dělali nějaký polokros aktivně nebo nějaký fakt jako soutěže, které by byly aktivní a byly by už prostě na vyšší úrovni, tak samozřejmě se to přesouvá do střední práce, ale většinou to není potřeba. Takže tady patří i ty poníci, co prostě jezdějí, záleží taky hodně na tom, jakou mají stavbu těla, hodně poníků má tendenci prostě přibírat, ale jsou i poníci, který ubírají na váze. Naše oblíbená střední práce, kde si většinou myslíme, že naše koně končí, ale většinou nekončí, tak obsahuje 60% píce a 40% koncentrátů. Což znamená, že zde jsou prostě školní koně, kluboví, který třeba pracují 4 hodiny denně. Jo, takže ta střední zátěž už je prostě pro takový ty profi klubáky třeba. Samozřejmě mezi ně patří i parkuráci třídy A, který vlastně pravidelně soutěžejí. Mezi ně patří i koně pro enduranci na 120 km, mezi ně patří i průměrný military kůň. Pak je tady i aktivnější kůň na enduranci, který jezdí prostě pravidelně nějakých 80 km. Jo, pak je tady samozřejmě, i co se týká hřebčince, je tady kojící klisna nebo připouštěcí hřebec, protože hřebec potřebuje testosteron, takže má na to speciální krmivo, potřebuje prostě mít zdravý spermie. A pak je tady samozřejmě i klisna, která se stane kobylou, i maminka potřebuje tvorbu mlíka. I ona má určenou nějakou krmnou dávku a v té krmné dávce holt je obsaženo spoustu vitaminů k tomu, aby se jí to mléko tvořilo. Mezi ně samozřejmě patří i koně, které jsou jako honácký, lovečtí a poníci teda pro polo. Jsou to teda koně, které už prostě vyžadují hodně energie, které hodně běhají, sem tam něco skočej, soutěžej, lítaj. Jo, takže klasika. A máme tu vlastně i takovou tu věc, že tady ten koník v té střední zátěži už dostává se na tu kategorii, kdy už nejezdíme pouze 3x týdně, kdy jezdíme víckrát týdně, kdy ten kůň prostě potřebuje o to více péče z hlediska krmiva. Samozřejmě mezi ně nepatří úplně tak plnokrevník, jo? Tak, máme tady poslední zátěž, která je těžká,
těžká zátěž, samozřejmě. Tohle je Andalusan, ale ten kůň prostě jenom představuje toho koně tý těžký zátěže. Kde vyžaduje 50% píce a 50% koncentrátu, takže ten poloměr by měl být prostě 50% rovná se 50%, to mělo by to být na stejno vyvážený. Takže plácnu půl odměrky toho, půl odměrky toho. Dostane podíl sena a dostane podíl udržovací směsi. Přítemu. Mezi ně patří pokročilý military koně. Pak už jsou tady i vytrvalostní koně na 120 km a naši známí dostiháci, samozřejmě dostihový koně. Jde vidět, že většina rekreačních koní je ve skupině záchovné dávky a dávky pro lehkou práci, takže pokud ještě jste na té lehké práci, tak jste furt nic neskazili. Pokud už dáváte střední práci jenom kvůli tomu, že sem tam jezdíte 2 hodiny, 2x týdně nebo 3 hodiny, že jedete na výjížďku, tak už to děláte špatně, protože výjížďka a nějaká fyzická práce je trošku rozdíl, samozřejmě na té výšce makáte s tím koním taky. Jasný, ale furt to není střední práce, to byste museli jezdit každý den ty 3 hodiny, aby to prostě mělo na střední práci. Musíte najet hodně kilometrů, tady se odvíjejí i ty kilometry, jedná se taky o terén, jedná se prostě o náročnost a další aspekty jsou v tom. Takže doufám, že vám tady to video trochu pomohlo. A v příštím videu vám dám pár příkladů na různý typy koní, které by vás mohly zajímat. A pokud vás zajímá i různý tady ty dávky těch zátěží, jak máte vybírat pro ty svoje koníky, tak se rozhodně ozvěte. Klidně to napište do komentářů nebo na Instagram, to mě je jedno, kam to napíšete, já si to přečtu. A podle toho vám vyberu pár typů koní, který zrovna potřebují tohle a tohle. Myslím si, že se v tom najdeme snad všichni. Samozřejmě, co se týká rekreačního koně, co se týká plnokrevníka, co se týká hříběte, co se týká různých dalších koní, který vás můžou zajímat, protože všude se tady ty procentní dávky těch koncentrátů furt výrazně měněj a liší prostě v pár aspektech a v pár poměrech. Takže určitě si o tom něco řekněme. Doufám, že se vám trošku video líbilo. Vím, že mě vidíte dneska poprvý v kameře po dlouhý době, takže doufám, že jsem vám něčím neurazila, že jsem vás něčím nenaštvala. Samotno mě jako docela zajímá, jak to máte vy, já to mám třeba tak, že prostě mám koně na té záchovné dávce a na té lehké práci, jako víc prostě nedávám, maximálně když jedu někam na vandr, kde jedu prostě nějaký 100 km, tak už to je trošku endurance, nebo military, nebo vytrvalost, já vím, to je na vás, já tomu říkám spíš ta endurance, kde už prostě ten koník potřebuje trošku víc toho krmiva, víc té pozornosti, takže prostě chci, aby mě ten koník vydržel, že jo? Není to tak, že aby mě nevydržel. Samozřejmě my jsme pak měli od toho ještě asi 2-3 týdny pauzu a chodili jsme pak jenom půlhodinový procházky, prostě krokem klusem maximálně. Že jako prostě to byl asi náš největší výkon za celou tu dobu. Nějaký výjížďky a extreme trail se furt řadí do lehký zátěže. Takže tak. Tak, já se na vás budu těšit i příště. Tak se mějte hezky. Ahoj.